Láďo, gratulace k vítěznému návratu na Kladno. Jak jsi si ho užil? Za mě to byla paráda. Padl mi tam první gól, hnedka v první třetině, vyhrálo se, takže není na co si stěžovat. Říkal jsi správně, padl ti tam hnedka první gól, spolupráce s Jardou, s Plekym, dejchla na tebe ta atmosféra z před dvou let? Přesně tak to bylo, já jsem viděl, jak to tam Jagger měl, já jsem byl za bránou, takže vždycky, co mi říkal, ať si tam najdu, ať si najdu volné místo, a on mi to tam vlastně poslal do prostoru a už jsem to tam jenom zametal. Celkově jsi se dneska dostal do hodně příležitostí, ve třetí třetině tam si ujížděl úplně sám na brankáře, co tomu chybělo, krom toho gólu samozřejmě? Tak tam tomu chybělo hodně, ale tam byl problém, že já jsem se vlastně otočil, viděl jsem, že za mnou je Pleky, začal jsem vymýšlet a je to moje chyba, že jsem to neproměnil. Vlastně kdybych ho tam dal, tak už není co řešit na konci a nemuseli bychom se takhle bránit, takže to je moje chyba. A ve druhé třetině zase 2-1 s Adam Kubíkem, tam asi škoda, že ta přihrávka neprošla čistě, že se ti trošku zadrhla. Tam jsme se o tom bavili, on to měl asi střílet, protože mě tam i dobrusloval hráč, ale tak zkusil to, je to jeho rozhodnutí, nikdo mu nemůže nic říct. Jako. Přišel si na Kladno, vletěl si do toho hnedka přesilovky, oslabení, větší ice time, tak jak hodnotíš ten zápas z hlediska toho, kolik si dostal prostoru na ledě? No, tak určitě jsem spokojený, ono je to znát vlastně, když hrajete 8 minut za zápas, 10 a takhle, když jste tam furt, tak je víc příležitostí, člověk je prostě v tom laufu a jde to samo. My se bavíme o tom, že jsi se vrátil na Kladno, ale on to není úplně návrat domů ze vším všudy, protože zápasy domácí se hrajou v Chomutově. Už si trošičku zjistil, co to obnáší, to cestování i na domácí zápasy. Bavil se o tom s klukama v kabině? Jasně jsem se o tom bavil, ale jezdí jsem dost fanoušků, to jsem byl příjemně překvapený, takže za mě skoro jak doma. Sice doma to není, ale paráda. Jak jsi stále užíval, ty spoluhráče dohráli docela obstojně, víš? Tak jako nebyl jsem z toho určitě vyukaný jako tehdy, když jsem s nima hrál poprvé, ale furt je to takový, že Jarda Jágr, Tomáš Plekanec, ale už to není takový popravdě. Tak Jarda je můj šéf, takže ne, dělám si srandu jako normálně jak s každým spoluhráčem, cokoliv když potřebuju, zeptám se, oni mi úplně normálně poví. Takže já jsem spokojený, doufám, že i oni se mnou. Jak cená je tohle ta výhra i s ohledem na ten průběh, protože jste určitě strašně moc toužili stáhnout Varej, že jo, na 4 body, tak jak se to povedlo, prohrávali jste 1-2. Tak hlavně můžeme být rádi, že ten gól, co tam padlo, co nebyl uznaný, že nebyl uznaný, určitě by se nám hrálo hůř, že potom jsme zase nasadili a šlo to.